Dobrý den, vítám vás na dnešním webináři. Moje jméno je Antonín Charvát a budu vás provázet tímto webinářem na téma sladění barev na monitoru s tiskem obecně. To obecně znamená to, že se nebude jednat o nějaké speciální nástroje, které by bylo nutné, abyste vlastnili tomu sladění. Jediné, na čem to budeme ukazovat a je trošku speciální, jsou monitory EIZO, které jsou vybaveny nástroji na nějaké rychlejší sladění, ale nebudu používat žádné speciální softwary na sladění tisku z monitory, tak aby řada z vás si třeba neřekla, no tak to není pro mě, já takový software nemám, ani ho instalovat nechci, protože mu nerozumím. Takže předpokladem je, že ti z vás, co jsou účastní, tak mají prostě fotografický monitor nějaký. Já vše budu ukazovat na fotografických monitorech EIZO a chtějí nějakým způsobem sladit svůj výtisk, svou tiskovou předlohu s tím, co vidí na svém monitoru. Předem se omlouvám, že mě neuvidíte na kameře, protože z nějakých technických důvodů kamera přestala před 5 minutama fungovat, ale mám tady vlastně broadcast monitor, který mi ukazuje, co vidíte vy na vašich počítačích u vás doma a vidím, že teda kameru nevidíte, ale vidím, že vidíte prezentaci a to je to hlavní a potom doufám, že budete vidět také ukázky, kdyby ne, tak napište do chatu nebo zvedněte ručku. Po pravé straně máte takový mini s ručkou, tak zvedněte ručku, že něco není v pořádku, napište vlastně zprávu, já si to přečtu. Nezapínejte si prosím vás mikrofony, protože by nás to asi rušilo ostatní a předesílám, že kdyby někdo měl k něčemu nějaké dotazy, aby nepsal vlastně na chat, protože sedím tady sám a nemám čas vykládat vlastně tu prezentaci, zároveň sledovat otázky v chatu a odpovídat na ně. Já můžu sledovat, ale nestihnu na ně odpovídat. Takže ano, děkuji, také hezký večer z Bratislavy, také zdravím pana Králíka. A jinak pokud by někdo měl tomu nějaký dotaz, tak jednak bude zveřejněný link na tuto prezentaci na YouTube kanále. Můžete si také o tu prezentaci napsat e-mailem a pokud si tu prezentaci u vás doma prohlídnete potom po druhý, po třetí a ničemu nebudete rozumět, klidně pište e-mail zase na moji adresu antonin.charvat@eizo.com, tak jak vlastně byla ta adresa vám oznamená v tom uvítacím e-mailu. Čili já myslím, to by bylo na úvod asi to nejdůležitější a všechno. Já jsem si na úvod ještě připravil takové otázky, podle kterých můžu přizpůsobit případně vaši prezentaci. Měli byste teďka vidět na monitoru hlasovací otázky, čili prosím zkuste zaškrtnout jednu z těch odpovědí a potom tlačítko submit jako poslat mě, abych viděl, kolik z vás účastníků jak odpovídalo. Je to taková otázka k tématu tohoto webináře, co vám třeba na tom při sladění tisku s monitorem působilo největší těžkosti, jestli je nastavení bílého bodu monitoru, nastavení profilu monitoru nebo nastavení zprávy barev, až už v aplikaci, z které tisknete, nebo v ovladači tiskárny, ano, prostě vůbec nic vám nešlo, nevíte, tak můžete vlastně zaškrtnout a poslat. Tak já vidím, že 18% z vás odpovědělo sladění jasu a bílého bodu monitoru, 47% z vás odpovědělo nastavení
nastavení profilu monitoru, 28% z vás nastavení zprávy barev a 6% vůbec nevěděli, co kde se má jak nastavovat. Čili nastavení monitoru, profilu monitoru je poměrně dneska už jednoduchá záležitost, když v podstatě máte odpovídající hardware, to znamená fotografický monitor. Fotografický monitor se od běžných monitorů liší tak, že v podstatě umožňuje velmi snadno pomocí nějakého dodávaného kalibračního softwaru vyrobit právě ten profil monitoru. A ten profil monitoru si potom může číst váš fotografický editor, z kterého chcete tisknout nebo v němž chcete upravovat vaše tisková data. Monitory EIZO mají navíc ještě i to, že už mají některé profily, takové ty základní, přednastaveny v továrně a jsou uloženy v paměti monitoru, takže po vybalení z krabice není třeba ten monitor kalibrovat proto, abyste vyrobili profil monitoru, ale stačí si vybrat jakýkoliv obrazový režim přednastavený a okamžitě se vyrobí automaticky profil a skopíruje se tedy z paměti monitoru na hard disk vašeho počítače, kde si ho pak můžu číst fotografické editory, čili tam je to úplně jednoduché. Samozřejmě pokud někdo nemá z principu fotografický monitor, tak je to složitá záležitost, musí si koupit nějaký kalibrační software třetí strany, musí provést takzvanou softwarovou kalibraci, která má spousta nevýhod, přináší spousta artefaktů do těch snímků, takže rozhodně bych vám to nedoporučoval jít touto cestou, to je spíš pro experty, pro, řekněme, začátečníky nebo mírně pokročilé je určitě dobrá cesta koupit si fotografický monitor s kalibračním softwarem, anebo potom monitor EIZO, fotografický monitor s kalibračním softwarem, který se sice nainstaluje, ale nepoužívá se pro kalibraci monitoru. Může se, ale nepoužívá se zpravidla. Zpravidla se používá právě jenom pro automatické skopírování profilu monitoru z paměti monitoru na hard disk vašeho počítače. Takže to by byly asi tyto otázky. Takže já je vypínám. A další, co bych vám položil ještě otázku, než začnu povídat, je, jaký software pro tisk fotografií používáte. Jestli je klasický fotografický editor firmy Adobe, to znamená PS jako Photoshop, anebo Lightroom, nebo Zoner, třeba od brněnské firmy Zoner Photo Studio, nebo nějakou speciální aplikaci, třeba EIZO QCM, co jsme tady měli webinář posledně, Quick Color Match nebo Mirage, nabízí Mirage, speciální tiskový software, nebo aplikaci, která předpokládá nastavení color management tisku mimo aplikaci. Jsou také takové, třeba z Wordu tisknete fotky, anebo žádný, protože si vlastně necháváte fotky tisknout, to je taky možné v tomto případu. Takže vidím, že nejvíc z vás, 72%, vlastně fotografický editor, 10% speciální aplikace, nikdo netiskne z Wordu nebo z Excelu, to jsem předpokládal, to je dobře, a 15% z vás si nechává tisky dělat jinde. Dobře, já jsem rád, že jsou zde i lidé, kteří vlastně tisknou si fotky jinde. Budeme o tom také mluvit v tomto webináři, když je na to asi jeden slide. Nicméně je důležité tomu taky věnovat pozornost, jak připravit teda data, tak aby potom, když je dostanu z nějaké laboratoře, fotolabu, tak aby mě potom seděli na tom monitoru zase. Jinak předpokládám, většina z vás si tiskne ze své aplikace, Photoshop tedy, nebo Lightroom a máte doma nějakou tiskárnu a teď jde o to, jak to teda všechno nastavit. Tím pádem bychom mohli začít. Je třeba si uvědomit, že tisk fotografických dat z nějaké aplikace, tak aby ten tisk vyšel potom tak, jak zobrazovala ta aplikace, čili nějaký fotoeditor, je jedna z nejsložitějších úloh. Čili nalekejte se hned na začátku, že
vlastně si to rozdělím na takové 3 části. A ono to má 3 části a všechny 3 části musí člověk jim rozumět, správně pochopit a věnovat jim náležitou pozornost. Je to strana monitorů, která je třeba nastavit, pak strana editorů fotografického, z kterého chcete tisknout a ty fotky upravovat, a potom samozřejmě strana tiskárny. Čili tyto 3 věci musíte správně skloubit, musíte vědět, jak spolu ty věci spolupracují a pak to není problém. K tomu, abyste mohli ty nastavení správně dělat, tak je samozřejmě dobré, když máte fotografickou tiskárnu a když máte fotografický monitor. Samozřejmě i editor fotek se předpokládá, že máte skutečně editor, čili ne nějaký prohlížeč fotografií, ale skutečně editor, který tedy podporuje, pracuje s profily monitoru, pracuje s profily tiskáren a tak dále. Prostě má tyto funkce, má takzvanou správu barev nebo anglicky color management, nebo CMS, color management. Takže pojďme se na to podívat, jak postupovat na té straně monitoru. Tam na té straně monitoru samozřejmě obrázek na monitoru velmi ovlivňuje nastavený jas monitoru, bílý bod monitoru a potom barevný rozsah monitoru. Ten barevný rozsah monitoru by měl být větší než barevný rozsah tiskárny. Jestliže tedy chci kontrolovat barvy na té tiskárně a chci jakoukoliv barvu vytisknout, tak ji potom i odkontrolovat a vidět věrně na tom monitoru. No a informace o barevném rozsahu monitoru se právě dozví editor ze souboru, kterému se říká ICC Profil Monitor. To zkrátka ICC je odvozená od zkrátky International Color Consortium, čili nějaké mezinárodní konsorcium pro barvy, které přesně definovaly, jak má ten soubor, v kterém jsou popsány parametry toho monitoru obrazové vypadat, jakou má mít strukturu. Tak, aby jakýkoliv editor na světě, který pracuje s ICC profilem monitoru, ne s nějakým profilem monitoru, ale s ICC profilem monitoru, tak aby si dokázal z toho souboru přečíst, jaký je připojen monitor, jaký je nastaven jeho jas, jaký je bílý bod toho monitoru nastaven, jaký má barevný rozsah a tak dále a tak dále. Čili poté, co nastavím jas a bílý bod monitoru, tak musím provést vždycky, nesmím zapomenout na kontrolu ICC profilu monitoru. Ten jas toho monitoru můžu nastavit buď pomocí menu, ale má to tu nevýhodu, že když nastavuji jas monitoru pomocí menu monitoru, tedy jas a bílý bod, tak se nevytvoří profil monitoru. Proto je vždycky lepší ho nastavovat pomocí nějakého kalibračního programu. Prakticky všechny kalibrační programy na světě, říkám prakticky všechny, protože existuje jeden od EISA, který to dělá trošku jinak, tak vyžadují kalibrační sondu. Čili ta kalibrační sonda je tam jenom proto, aby odkontrolovala vámi požadovaný jas monitoru, vámi požadovaný bílý bod monitoru a aby odkontrolovala, aby změřila, ne odkontrolovala, aby změřila barevný rozsah monitoru. Všechny tyto údaje potom zapsala do souboru, který si říká ICC Profil Monitor. Pokud máme monitory EISO, to je ta možnost B, že můžete zase použít kalibrační program, ale nemusíte k tomu použít kalibrační sondu. Parametry jasu a bílého bodu potom nejsou sice ověřeny kalibrační sondou, ale přesto se vytvoří odpovídající profil monitoru. Tohle je velmi vítaná akce a velká výhoda pro začátečníky, kteří nepožadují nějakou vysokou přesnost v sladění toho tisku s monitorem. Všechno prostě jim stačí vizuálně nastavit, tak aby vlastně oni prohlásili jako pozorovatel, ano, teď to vidím stejně, a aby jim k tomu stačily nějaká šoupátka v nějakém ovládacím programu a je vlastně ani nezajímají kolorimetrické hodnoty, kolik momentálně teda je nastaven jas monitoru, kolik je nastavena barevná teplota bílého bodu monitoru a už vůbec je nezajímá, jaký mají barevný rozsah monitoru. Prostě to předpokládají, že se nějak automaticky změří, vytvoří a tedy nastaví, no a vytvoří se k tomu automaticky ten profil monitoru. Jak je možné, že bez sondy vytvořím profil monitoru? No není to možné. Ten profil monitoru s tou informací
o velikosti barevného rozsahu už byl vytvořen v továrně u EIZA, čili ten monitor tam byl přeměřen, byl k němu vytvořen profil a ten profil byl uložen do paměti monitoru. Proto uživatel potom už nemusí ten monitor měřit někde v Praze nebo v Bratislavě, ale pouze si vlastně pomocí kalibračního programu nastaví bílý bod a jas a pouze tyto dvě hodnoty se zapíšou jako dodatečné dvě hodnoty do toho souboru ICC profil monitoru. Už se tam nezapisuje barevný rozsah monitoru, ten už je dávno změřen někde v továrně v EIZu a tím, že profil monitoru po zadání jasu a bílého bodu kompletní, tak si ho potom může přečíst editor a může s ním dále pracovat. Tomu všemu já jsem tady přeskočil jeden slide. To všechno předpokládá, že také nějaké tiskové pracoviště. Čili tady bych chtěl zdůraznit, že jakmile se jedná o úhlovou sladění tisku s monitorem, tak je třeba zajistit stabilní světlo. Dokud nevidím výtisk a jenom upravuju fotky, tak je mi celkem jedno, jestli je venku sluníčko nebo zataženo, jestli dělám večer při nějakém umělém osvětlení, při nějaké lampičce, anebo ve dne. Jakmile už slaďuji výtisk s tím, co je na monitoru, tak se k tomu přidává světlo, vnější osvětlení, buď od okna, nebo si zatáhnu žaluzie a je to osvětlení z nějaké lampičky. Přitom je nesmírně důležité, aby to světlo bylo co nejstabilnější. Proto jsou tady ty zatažené rolety, protože denní světlo je sice perfektní, ale není stabilní. Těžko se někomu podaří upravit fotku asi za 10 minut. Takže pokud ji upravuje hodinu, tak je velká pravděpodobnost, že to denní světlo se změní a tím pádem by se musel zase upravovat bílý bod monitoru. Takže ideální je zatažené rolety, umělé osvětlení, upravovat fotky večer a pořídit si lampičku, která má bílý bod, která se blíží dennímu světlu, to znamená třeba 6000 Kelvinů, 6500 Kelvinů, a nebo prostě lampičku, která je přímo určená pro polygrafický průmysl, čili s teplotou bílého bodu 5000 až 5300 Kelvinů. No a toto světlo, které osvěcuje vlastně tu předlohu tiskovou, tak potom, nebo bílý bod toho světla musí být stejný jako na monitoru. Takže proto jsem se bavil o tom jasu a bílém bodu. Ten jas se nastavuje tak, že musí být v rovnováze emise světla z monitoru s tím, co svítí na nátisk, čili odraz světla od bílého papíru. No a bílý bod musí být stejný monitoru jako bílý bod světla, který osvěcuje ten nátisk. Pojďme se podívat, já vám teďka ukážu nastavení korektního jasu monitoru. Jak by se to dělalo tedy vizuálně. Tak vizuálně. Předpokládám takovouto scénu, tak jak vlastně jsme to viděli předtím v tom pracovišti, čili monitor, lampička. Když bych vlastně vám poslal fotku tady toho pracoviště, co tady máme u nás, tak na monitoru si zobrazím nějakým způsobem bílou plochu. A samozřejmě ta bílá plocha monitoru vidíte, že není stejná jako bílá plocha odrazem světla od bílého fotografického papíru, na který budu tisknout. Tak jak to teď udělám? Říkal jsem, mohl bych jít do menu monitoru a tak dlouho ladit bílým bodem a jasem, až by jsem to nějakým způsobem vyrovnal. Znovu opakuju, má to tu nevýhodu, že nevznikne žádný profil při této operaci. Čili je lepší použít kalibrační software a v tom kalibračním softwaru hodnoty jasu a bílého bodu nastavovat buď ručně, anebo zadáním směřením a ověřováním kalibrační sondu. Podíváme se, když spustím třeba program Color Navigator, tak si můžu třeba ve Photoshopu zobrazit bílou plochu. Tady vidím, že je spuštěný program Color Navigator a mám dvě možnosti, jak sladit jas a bílý bod. Buď vizuálně, tady vlastně stisknu tlačítko pokročilé funkce a spustím funkci ruční nastavení. Objeví se takovýto čtvereček a
kde tím, jak hejbu myší v tom čtverečku, tak upravuju bílý bod na tom monitoru. Vy to u vás nevidíte, já to tady u mě vidím na monitoru, který mám připojen. Vy to samozřejmě nevidíte, jak se ten bílý bod mění, ale kdybyste měli připojen monitor ISO přes USB rozhraní, tak by vlastně se vám odpovídajícím způsobem měnil. To nastavení má obrovskou výhodu, že je intuitivní, to znamená, tady tím směrem přidávám vlastně tu bílou do červená, opačným směrem do modrá, můžu dopurpurovat do žlutá, čili buď udělat celou tu bílou plochu chladnější nebo studenější a zároveň ještě s nějakým nádechem. To by bylo velmi obtížné v méně monitoru, kde máte 3 ladící prvky RGB a teď s nima tak hejbat, aby třeba bílá měla fialový nádech. Bych se vás zeptal, kolik teda nastavíte hodnotu R, G a B, tak jste asi málo kdo z vás odpověděl, že R bude 95%, G 47% a tak dále. Čili aby tohle člověk nemusel nějakým způsobem vypočítávat a metodou pokus omyl zkoušet, tak tady je myš a prostě si to nastavím okamžitě podle té lampičky, která svítí na ten bílý fotografický papír a sleduju na monitoru, jak se mi ty změny promítají na monitoru. Totéž jas, tady vlastně mám šoupátko jasu, buď jas přidávám nebo ubírám a to tak dlouho, dokud neprohlásí vlastně můj mozek a oči mi neřeknou, ano, teď je emise světla z monitoru, emise bílého světla z monitoru, naprosto v rovnováze s odrazem světla od bílého papíru. Odrazem světla, které vyzařuje lampička, které dopadá vlastně na bílý fotografický papír a odráží se mi do oka. Takže takto jednoduše bych to udělal vizuálně. Výsledek by potom byl ten, že by vlastně bílá plocha na monitoru působila úplně stejně jako odraz světla od bílého papíru, měla by vyvážený jas a dokonce i bílý bod by byl stejný, takže nešel by ten monitor do modrá nebo do červená oproti zase tomu odrazu světla od bílého papíru. Samozřejmě můžu použít i sofistikovanější metodu, k tomu ale už musím mít software, který má ty nástroje, obvykle všechny softwary jednoduché, co my jsme měli možnost tady vidět třeba od Benka nebo od Dellu, tak možný velmi dobře ten monitor nastavit a vytvořit profil, ale když byste se začali pídit potom dobře, já chci ale vlastně teďka tisknout a chci vlastně řešit úlohu, jak sledit tisk s monitorem, tak byste zjistili, že třeba tahle funkce, co jsem teď ukazoval, vizuální sladění bílého bodu a jasu monitoru s papírem, tam vlastně nikde není. Čili pak byste se pídili dobře, a jde to teda nastavit nějak pomocí kalibrační sondy, jde tam nějak nastavit v tom kalibračním softwaru, že chci změřit vlastně odraz světla od toho papíru, změřit bílý bod a změřit jas vlastně a nastavit podle toho monitor. Je tam taková funkce? Zase byste zjistili, že tam žádná taková funkce není. Čili tady je velké úskalí. Vždycky když se ptáme, někdo přijde a řekne, podívejte se, máte hezký monitory, umí fakt hodně věcí, no ale zase tady konkurence nabízí taky vlastně fotografické monitory a mají k něm taky kalibrační software, tak vždycky se ptáme, jo, jestli chcete třeba jenom upravovat fotky, tak v podstatě si můžete ten monitor vždycky zakoupit, nainstalovat si k němu kalibrační software, dokoupit si k němu kalibrační sondu a můžete ho skalibrovat a vytvořit profil. To je hezká věc, fotka ve Photoshopu bude pak zobrazená dobře. Pokud byste ale chtěli sladit tu fotku s tiskem, s výtiskem, tak si uvědomte, že ten software nemá žádné nástroje, jak změřit odraz světla od bílého papíru, ani nástroje na vizuální sladění vlastně toho náhledu na monitoru s tím papírem. Takže v tom je právě třeba velký rozdíl v té softwarové podpoře například u Eiza a u jiných výrobců. Co já si pamatuju, tak podobnou podporu měl nabízel jenom NEC výrobce ve svém softwaru SpectraView a ne tu část vizuální, jak jsem ukazoval před chvílí, ale tu část kolorimetrickou za pomocí měření sondy. Čili to bych vám teď rád ukázal. V Color Navigátoru je to velmi jednoduché.
vidíte zde nějaké přednastavené režimy, právě na které je ten monitor nakalibrován už v továrně ISO a ke kterým vždycky existuje v paměti monitoru uchován i jeho profil. A pak je tam nějaký režim CAL1, to je takový, který si můžete vy použít pro svoje účely. Tak právě pro ty účely vytváření nějakého profilu tiskového pro váš tisk a sladění výtisku s monitorem se používá ten režim třeba CAL1. Já když na něj ukážu, tak můžu ho pojmenovat třeba jako standardní profil a potom si ho přejmenovat třeba na tisk vizuál a vlastně donastavit si ho tím způsobem, jak jsem ukazoval před chvílí, čili šoupátkem jasu a bílého bodu nastavím tento režim přesně tak, abych vizuálně viděl to sladění. No a potom vlastně se k tomu automaticky vytvoří profil a ten si přečtou editory a všechno je vyřízené na straně monitoru. Nebo můžu vlastně ten odraz světla změřit sondou. To potom nechám v tom režimu Advanced. Tady stisknu tlačítko Upravit. A tady v tom režimu si vlastně můžu přednastavit ten profil. Když bych chtěl změřit vlastně odraz světla od toho papíru, tak si musím vytvořit nový cílový profil, který bude vytvářen na základě parametrů, který změří ta sonda odrazem světla od papíru. Zase Color Navigator na to má perfektní funkci sladění bílého bodu monitoru s barevnou teplotou světla, které se odráží od tiskového papíru. Takže to přesně chci tuhle úlohu řešit, takže si ji zaškrtnu. Pokračuju. Tady mi ten program ještě intuitivně krásně nabízí obrázek, který říká, takže máš monitor, jo, vedle máš lampičku, pod lampičkou máš teda ten bílej fotografický papír, na který se zájí chystáš tisknout. Čili to je takový obrázek k tomu dalšímu bodu. Když to odklepnu, tak říkám, že chci vytvořit profil měřením bílého papíru. Znova odklepnu a teď už se mi tady ukáže vlastně sonda, on automaticky ten program pozná, jakou mám připojenou sondu, já mám připojenou sondu i1 Pro 2. No a můžu spustit inicializaci té sondy a měřit papír, čili spustím inicializaci té sondy. To jenom ukazuju, že to není nic světoborného nebo složitého. Když máte program, máte správný hardware, tak potom už to není problém. Ukazuju to zejména těm, co mají kalibrační sondu a toto, pokud máte spektrofotometr, tak ty výsledky jsou tak vynikající, že vlastně po změření toho papíru nemusíte už nic nastavovat vizuálně, prakticky okamžitě, jakmile si zobrazíte fotku v editoru, tak už vlastně barevně hned sedí, čili její jas je správně nastaven, je nastavená i správně bílá teplota. Tady vidíte tlačítko měření, takže já můžu vlastně změřit teďka odraz světla, takže mi ukazuje třeba intenzita světla, že tady je svítivost, odraz světla vlastně od toho bílého papíru 105 kandel zhruba na metr čtvereční. No a tady jsou kolorimetrické hodnoty, které odpovídají zhruba asi 4,5 tisíce kelvinů. To je vlastně světlo z lampičky, které mi tady svítí vlastně na ten nátisk. Čili kdybych vlastně řekl dobře, tak se mi to líbí, tak jsem to nějak očekával, tak bych vlastně to ukončil a nyní už bych vlastně nechal skalibrovat. Tady vidíte, že se automaticky doplňuje cílový profil kalibrace, čili že změřil 105 kandel, tady kolorimetrické hodnoty bílého bodu. A kdybych zmačkl teďka na tlačítko kalibrace, tak by vlastně se tady doplnil do toho sloupce výsledek. To znamená ty hodnoty, jestli opravdu monitor se nastaví na 105 kandel, které změřil, a jestli monitor se opravdu bílý bod monitoru nastaví na tyto kolorimetrické hodnoty, které nám měřila sonda. Já to vynechám, protože to měření trvá asi 10 minut. Tady vlastně už mám výsledek. Jsem
měřil odpoledne, takže tam to světlo bylo jiné, byly tam jiné kolorimetrické souřadnice. V tom výsledku vidíte, jak se i přepočítávají na kelviny, takže tam odpoledne se přepočítali na 6308 kelvinů a světlo bylo menší, 72 kandel. A přesně při tom světle, kdybych si teďka zobrazil bílý papír ve Photoshopu, tak bych jsem viděl, že je to naprosto přesně změřeno a vlastně nemusím už nic vizuálně upravovat. Kdyby přesto jsem chtěl vizuálně ještě upravit, tak znovu můžu použít tlačítko pokročilé funkce, ruční nastavení a můžu znova ještě vlastně pohybem myši doladit svítivost monitoru, to je tady to první šloupátko a vlastně bílý bod. Takže to je taková sofistikovaná cesta, jak nastavit ten monitor pomocí kalibrační sondy. Čili pokud máte ISO monitor, nainstalujte si program Color Navigator 7, kalibrační software, který můžete a nemusíte používat s externí kalibrační sondou, s externím kalibračním senzorem. Čili ti z vás, co si koupili řadu třeba CS, která nemá integrovaný kalibrační senzor a nechcete si nebo nemůžete z nějakých důvodů pořídit externí kalibrační senzor, použijte vlastně pro sladění pouze nějaký standardní režim, třeba user standard režim, pokročilé funkce, ruční nastavení a používáte ladění pouze jasu a bílého bodu vizuální, čili tak dlouho hejbu vlastně šoupátkem jasu a bílého bodu, dokud vlastně bílá plocha na monitoru nesouhlasí s odrazem světla od bílého papíru. Pokud máte kalibrační sondu, tak použijte sofistikovanější postup, který umožňuje ten Color Navigator, tak jak jsem to teď předvedl, za použití kalibrační sondy. Takže podívejme se nyní, co dál. Strana monitoru je vyřešená. Máme sladění bílé plochy monitoru s nátiskem a máme vytvořený profil. Toho bílého bodu jsem si tady připravil ještě tento obrázek. Pro ladění jasu je dobrý bílý papír. Pro ladění bílého bodu si tam můžete přímo už dát nějaký výtisk a ladit bílý bod na monitoru s tím, že přímo zobrazujete už ten výtisk. Je to přesnější než u toho bílého papíru. Pokud se jedná o vizuální sladění, pokud se nejedná o měření papíru. Při měření tam musí být skutečně bílý papír. No a když to mám udělaný, tak musím zkontrolovat, jestli vlastně se mi vytvořil profil a zapsal se do zprávy barev operačního systému. To se dělá tak, že si vlastně otevřu zprávu barev v panelech operačního systému Windows a ve zprávě barev si zvolím zařízení Display, no a podívám se, jestli se mi vytvořil správně profil. Tady to je jenom demonstrační slide. Kdyby jsem se na to chtěl podívat, jak to vypadá ve skutečnosti, tak tam by jsem si vlastně otevřel panely a v panelech vlastně systému Windows, když jsem si otevřel zpráva barev a vidíte, že ve zprávě barev, když by jsem si tady dal zařízení zobrazovací, tak skutečně teďka mám jako výchozí profil nastaven monitor ISO CG279 režim user, který jsem před chvílí zapnul, který jsem ladil vizuálně. Takže tohle je nesmírně důležité, proto jsem to zařadil jako další slide, že musím umět nastavit na monitoru bílý bod, jas a zkontrolovat profil. Musím vytvořit profil. Ten profil buď můžu vytvořit kalibrací pomocí kalibrační sondy, anebo mám monitory ISO, kde už jsou profily nahrané, tak můžu využít ten postup bez kalibrační sondy, že prostě si vyberu nějaký režim, jako já jsem si vybral režim user a automaticky se vytvoří profil, v kterém je nahraná hodnota jasu a bílého bodu, kterou jsem vlastně nastavoval ručně. Takže to je ta strana monitoru. Teprve, když mám takto nastaven monitor, tak v podstatě můžu postupovat dál
Uživatelům editoru Photoshop v tomto okamžiku doporučuji vyskočit, vlastně ukončit program Photoshop, znovu ho otevřít a v programu Photoshop se podívat, jestli tam je ten týž profil monitoru, co ukazuje zpráva barev. To znamená, tady v úpravách, v nastavení barev, když se podívám do RGB profilů a otevřu si je, tak tam mezi dvěma čárama je RGB profil monitoru a tam musí být, vidíte, zase je tam ten samý profil CG279 a je tam tisk 2 i1 Pro 2, ten, co jsem vlastně zapnul teďka naposledy. Takže to je taková kontrola, že všechno proběhlo správně a teprve potom můžete vlastně pokračovat v dalším vlastně ladění. Takže zobrazíte si fotku a můžete pokračovat v dalším ladění. Tak. Podíváme se, co tedy vlastně by se mělo provádět dál. Jakmile nastavím monitor, tak musím provést nějaké nastavení na straně editoru. V tom editoru, když vidím zobrazenou fotku, tak si musím zapnout funkci Softproof. Tak to se jmenuje přímo vlastně ta funkce třeba v editoru Lightroom, editoru Photoshop se to jmenuje simulace tiskových dat na monitoru nebo zobrazení kontrolního náhledu. Čili podíváme se na to, když si zapneme Photoshop, tak tady je menu zobrazit a nastavení kontrolního náhledu, jiné. A tady vlastně se vám objeví simulované zařízení a vy si tam vyberete profil té tiskárny, přes kterou chcete tisknout. Nebo na kterou vlastně chcete poslat svá data, aby to na ní vytiskli, třeba do Minilabu někde. Dále se tam nastavuje záměr reprodukce. U fotografií, kdy tisknu data na fotografické papíry, tak se vždycky v podstatě nastavuje zásadně relativní kolorimetrická reprodukce. Kdybyste si to rozklikli, tak si můžete nastavit perceptuální ještě nebo absolutní kolorimetrickou transformaci. Ta absolutní se používá tehdy, kdybyste třeba chtěli tisknout na bílý papír fotografická data, kde byste chtěli simulovat žlutý papír, tak aby se na tom bílém papíru vytiskla tam, kde je bílá, tak aby se tam vytiskla žlutá, tak tam se používá pro tyto případy absolutní kolorimetrická transformace. Pro vás jako fotografii, kdy samozřejmě chcete tisknout nějaký bílý fotografický papír, ať už lesklý nebo pololesklý nebo matný, tak se používá zásadně relativní kolorimetrická transformace. Můžete použít v některých speciálních případech i perceptuální transformaci. To je tehdy, kdyby vlastně gamut toho tisku nebo barevný rozsah toho tisku byl velmi malý díky tomu, že třeba tisknete na nějaký hodně matný papír. Pokud tisknete na lesklé, pololesklé papíry, tak zásadně zase nastavujete relativní kolorimetrickou transformaci. Nesmíte zapomenout zaškrtnout simulaci papíru. To se potom projeví vlastně na změně výstupu v tom fotografickém editoru. A pokud máte hodně tmavé tóny ve fotografii, tak také kompenzaci černého bodu. Protože dynamika vlastně té tiskárny v tmavých odstínech může být trošku jiná než na tom monitoru. Takže když chcete vidět detaily i v tmavých odstínech vytištěných, tak se zapíná ta kompenzace černého bodu. Na to se také zapomíná. Někdo třeba se ptá, já to zapínám a přepínám a nevidím žádný rozdíl. Ano, třeba zrovna na této fotce, co u sebe vidíte, tak tam žádný rozdíl neuvidíte, jestli zapínám nebo vypínám kompenzaci černého bodu, protože tam
žádný nějaký tmavý tóny moc a v nich data nejsou, takže je to úplně jedno. Ale kdybych měl nějakou třeba černobílou fotku a bylo by tam hodně malých odstínů, tak tam by to bylo velký rozdíl. Takže to je vlastně to, o co se musím postarat na straně monitoru a teď už i editoru. Jo? Čili musím zobrazovat fotku s kontrolním náhledem barev a předtím musím nastavit ten kontrolní náhled. Ten kontrolní náhled nastavím tak, že si tady nastavím profil simulovaného zařízení, čili profil té tiskárny s tím papírem. Já tady mám třeba nastavený papír Premium Booster. A potom simulovat ten papír. Dobře, tak to bychom měli. No a poslední věc, kterou je třeba vlastně, na kterou je třeba dbát, tak je nastavit tiskárnu. Ta tiskárna, tam musím vlastně nastavit nějaké výchozí parametry. Pozor na to, ty tiskárny barevné dneska mají rozsáhlá menu, můžete tam třeba nastavit, že chcete vyšší sitost pro nějakou cartridge, pro nějakou barvu. Tak je vždycky dobré, když tisknete přes profil papíru, tak uvést tu tiskárnu do nějakých výchozích parametrů. Potom samozřejmě si musíte zvolit papír. Někomu se líbí lesklejší papír, někomu matné papíry. Čím lesklejší papír, tím větší gamut, čím větší barevný rozsah těch barev, tím větší sitosti na tom papíru dosáhnete. Na druhou stranu zase se leskne, že? Takže byly vyvinuty nějaké speciální papíry pololesklé, které se tak neodráží okolní osvětlení, ale přitom mají velký barevný rozsah. Pak musíte zvolit a správně nastavit správu barev pro tisk, čili volba režimu správy barev pro tisk. A to se dělá čili musíte si zvolit, jestli vlastně budete tu správu barev dělat z aplikace, s kterou tisknete, znamená třeba z Photoshopu, anebo jestli vlastně budete tisknout přes ovladač tiskárny z více aplikací, jednou z Photoshopu, jednou z Lightroomu, jednou třeba z nějakého dalšího editoru, třeba ze Zoneru. A tak, protože používáte 3 tyhle editory třeba současně a ze všech tisknete, tak potom je lepší si zvolit ten color management a nastavení vlastně řízení toho tisku přímo v ovladači tiskárny. Čili to je ta poslední věc a nejtěžší. Celé vlastně schéma, které popisuje to, o čem jsem dosud mluvil, je vlastně toto schéma, kde vy vlastně máte nějaká vstupní data, třeba z fotoaparátu. Ty data vlastně doputují do počítače, do vašeho editoru. Tam se přepočítají z nějakého standardu, třeba jste fotili v sRGB, tak ze standardu sRGB do takzvaného nezávislého barevného prostoru. Říká se mu anglicky Profile Connection Space, jste někde viděli PCS. Konkrétně třeba v editoru Photoshop je ten nezávislý prostor LAB s luminantem D50. No a z toho potom ty data se dál přepočítají do nějakého RGB prostoru tiskárny nebo cmikového prostoru tiskárny. Takže ten proces je poměrně složitý a zatím jsme mluvili o tom, jak nastavit monitor, aby ten monitor viděl správně ta fotografická data, čili sRGB data se přepočítají do LAB prostoru nezávislého a z LAB do RGB prostoru monitoru. Jak se přepočítají? No přes ten profil monitoru. No a hned řeším druhou úlohu, jak vlastně ta samá data přepočítat přes ten nezávislý prostor na tiskárnu. A jak? No přes profil tiskárny, protože je velmi důležitý vlastně si uvědomit, že tam pracuji s profilem tiskárny a musím ho někde nastavit a je několik způsobů, jak ho nastavit a to bude ta poslední část vlastně této prezentace. Přitom tak nějak logicky z toho celého postupu vyplývá, že ten gamut monitoru, čili barevný rozsah monitoru, na kterém všechno kontroluju, to, jak bude vypadat výtisk tiskárny a vlastně ty vstupní fotografické data, tak by měl být asi větší nebo roven než barevný rozsah tiskárny a měl by být asi i větší nebo roven barevnému rozsahu fotoaparátu. Když to není splněno, tak se mi může stát, že nějaká data na tom monitoru mi uniknou. Jo. Proto také, kdo to myslí s tiskem vážně, tak si koupí fotografický monitor se širokým gamutem, čili se širokým barevným rozsahem. Proč? No, protože
ty moderní fotografické monitory mají opravdu velmi velký ten barevný rozsah a vejde se do něj barevný rozsah tiskárny i barevný rozsah z fotoaparátu, vstupní fotografie. Takže to, co vyfotím, to, co vytisknu, můžu na monitoru perfektně zkontrolovat a tedy i potom zeditovat. Jaké jsou tedy ty zprávy barev? Buď je nutné zadat profil té tiskárny, tak aby si ty data z toho nezávislého prostoru mohly přepočítat správně na tiskárnu v aplikaci, anebo v ovladači tiskárny. Když zadám profil tiskárny v aplikaci, třeba ve Photoshopu, tak musím v ovladači tiskárny vlastně vypnout zprávu barev. A nebo opačně, můžu si říct, že aplikace nebude řešit přepočet z nezávislého prostoru do prostoru tiskárny, že to bude řešit až ovladač tiskárny. V tom případě zase v aplikaci vypínám zprávu barev a zapínám ji v ovladači tiskárny. Zní to možná trošku složitě a bude lepší, když si to asi ukážeme. Čili jak provedu nastavení tisku ve Photoshopu a ovladači tiskárny, když chci, aby vlastně řízení tisku, řízení barevné zprávy tisku dělala aplikace Photoshop. Tak jak to udělám? Zapnu si Photoshop, zobrazím si vlastně to, co chci tisknout. Už mám správně nastavený jas monitoru, bílý bod monitoru, profil monitoru, čili data vidím na monitoru v tomto okamžiku už správně. Teď jde o to, aby se také správně vytiskal. Tady někdo píše, že nevidí prezentaci. Měli byste ji vidět. To je asi nějaká chyba u vás. Já ji tady vidím a ostatní asi také. Předpokládám. Takže jak nastavím teďka ten tisk? Tisk nastavím velmi jednoduše, že vlastně si dám soubor tisknout. Otevře se mi menu pro tisk a chci, aby vlastně ten tisk, ta tisková data připravila pro tiskárnu aplikace, v tomto případě Photoshop, tak si tady zatrhnu, že zprávu barev provádí Photoshop. Pozor, tady svítí takový žlutý vykřičník. Nezapomeňte vypnout zprávu barev v dialogovém okně tiskárny. Jo? Vždycky tu zprávu barev musí řídit jenom jeden proces, buď aplikace, nebo ovladač tiskárny, nebo uživatel dokonce ho může řídit, že si zkonvertuje ty data sám pro tiskárnu nějakým programem, ale nemůže dojít k těm přepočtům víckrát. Jo? To znamená, že byste řekli, zprávu barev provádí Photoshop, zároveň zapnu zprávu barev v ovladači tiskárny a ještě já si ty data taky sám zkonvertuju. No to by bylo úplně nejhorší případ, to by byla největší hrůza. Takže tady ten vykřičník na to upozorňuje, jak teda, tady je nezapomeňte vypnout zprávu barev v dialogovém okně tiskárny. Jak ji teda vypnu v tom dialogovém okně tiskárny? No k tomu je tady tlačítko nastavení tisku. Já tam mám teďka přednastavenou barevnou tiskárnu Epson Sure Color P600 a tady v tom okýnku Main je mód toho ovladače a vidíte, že je tam teďka off, no color adjustment. Čili tohle vlastně musíte ověřit, jestli je skutečně zpráva barev ovladače tiskárny vypnutá. Proč? No protože jí bude tu zprávu barev zařizovat aplikace, v tomto případě Photoshop. Takže tady vidím, že je vypnutá, takže ano, je to správně, paráda, můžu vypnout. A tady vlastně, když je zpráva barev zapnuto, že zprávu barev provádí aplikace Photoshop, tak tady musím zadat profil tiskárny se správným papírem. Jo, to znamená, vyberu si třeba semigloss papír, premium semigloss, protože budu tisknout na premium semigloss papír. A tady si vyberu zase tu relativní kolorimetrickou transformaci. Jo. Pozor na to, zase zatrhněte, když vždycky zatrhnete kompenzaci černého bodu, neuděláte v podstatě chybu. U některých fotek to prostě bude mít vliv, u některých ne. No a pak už bych mohl stisknout tlačítko tisk a skutečně fotografie se tiskne tak, jak ji vidím na monitoru.
Abych ji viděl jako na tom monitoru, tak ji musím pochopitelně dát pod tu lampičku s tím bílým bodem a s tou intenzitou světla, při který jsem ladil ten monitor. To znamená, pod kterou byl před chvílí ten bílý papír. Podíváme se na další možnost. Co když by jsem nechtěl, aby byl ten tisk řízen aplikací? No tak tady řeknu, já to nechci, já chci, aby správu barev prováděla tiskárna. Když tam zapnu správu barev provádí tiskárna, tak se tady zase objeví žlutý obdélníček, žlutý trojúhelníček. Nezapomeňte tedy zapnout správu barev v dialogovém okně tiskárny. Takže musím jít zase do dialogového okna tiskárny a tam musím zapnout správu barev. Tady je kámen úrazu, protože každý ovladač, ty ovladače nejsou unifikovaný. Canon má jiný ovladače, Epson má jiný ovladače, Brothers má jiný ovladače, prostě co výrobce, to jiný ovladače. Skoro všude najdete No Color Adjustment nebo ICM Off, jsou různý zkratky a po chvíli vám dojde, že to je asi vypnutí zprávy barev. Ale podívejte se, kolik možností se vám objeví, když máte zprávu barev zapnout. Třeba v ovladači tiskárny Epson SCP-600 se objeví tyto možnosti ICM nebo Photo Enhance nebo Adobe RGB nebo Epson Standard sRGB, tak co máte tedy zapnout? Tady v tom okamžiku on vám vlastně nabízí možnost, jestli chcete dělat správu barev přes profily, a to vám silně doporučuji, abyste si vždycky zadali, protože to funguje vždycky naprosto spolehlivě a opakovatelně. A nebo vám nabízí nějaké zjednodušující možnosti, které předpokládají, že třeba děláte jenom ve standardu sRGB nebo Adobe RGB, anebo že si chcete vlastně, že děláte v těchto standardech a chcete to tisknout na lesklý fotografický papír. Všimněte si, že říkám na lesklý fotografický papír, čili neumožňuje nějaký mutace toho papíru, pololesklý, matný a tak dále. A to je ten režim Photo Enhance třeba, kdy potom vy si ručně dolaďujete sitosti různých cartridží na té tiskárně. Většinou je to práce zdlouhavá, skoro nikdy to nefunguje. Jo. Nevím, proč to tam dali a ještě tomu říkají, že to je jako pro ty, co nechápou profily. Jo. To je lepší se ty profily naučit, tam to funguje vždycky. A v podstatě všude, ať už máte jakoukoliv tiskárnu, tak vždycky hledejte barevnou tiskárnu, tak vždycky tam jsou tyhle dvě možnosti, ICM a OFF ICM. Jo. ICM a OFF ICM. OFF ICM znamená vypnutá zpráva barev, zprávu barev bude dělat aplikace, třeba Photoshop, anebo je zapnutá zpráva barev, nikdy tam není nezapnutá Color Management On, jo, jako opak toho OFF, je tam vždycky ICM. Jo, to znamená, že se pojede podle nějakých ICM profilů, profily mají koncovku ICM, tak proto to tam takhle někdo vymyslel, že to je intuitivně daný a je to jasný. Když potom rozkliknete Advanced, tlačítko, který se tady najednou teda objevilo, tak potom si můžete volit vstupní profil, čili když děláte v sRGB prostoru, tak sRGB, když je vstupní fotka v Adobe RGB prostoru, tak Adobe RGB. Můžete si dokonce nechat ukázat všechny profily tady, pak se vám tady objeví všechny profily, co vám nabízí Photoshop a můžete si tam navolit třeba pro Photo RGB, jo, když třeba děláte v prostoru pro Photo RGB. Někdo dělá dravu, převádí do pro Photo RGB, tak potom tam chce navolit třeba pro Photo RGB, jo, že dělá. Čili vstupní data potom přicházejí z toho editoru v tom prostoru pro Photo RGB. Tady si zase dám záměr. Jak jsem říkal před chvílí, volím v naprosté většině případů doporučuji také Relative Colorimetric, čili relativní kolorimetrie. A printer profil je vlastně ten, co jsem si před chvilkou zvolil. Tady v tom ovladači musím zvolit profil, takže tady si zvolit třeba Photo Paper a třeba Premium Photo Paper Glossy. Když potom tady jdu do toho Advanced, tak se mi tady objeví to samé, čili Premium Glossy Paper. Takže tímto způsobem bych měl nastavenou zprávu barev v ovladači tiskárny a zase, kdybych z Photoshopu, kdybych tady už vyskočil, že už je to jako nastavený, tady ve Photoshopu mám tady nastavenou zprávu barev provádí tiskárna, tím tlačítkem nastavení tisku jsem ji právě nastavil
a zase kdybych zmačknul tlačítko tisk, tak by se měl dostat stejný výstup. Takže vidíte, že to je poměrně komplikovaný, musí se toho nastavit hodně, musí k tomu znát člověk tu teorii, musí vědět, že správu barev může dělat pouze jeden subjekt. Buď je to prostě aplikace, třeba Photoshop nebo Lightroom, nebo to dělá tiskárna prostřednictvím svého ovladače, nebo to dělá uživatel, dřív tady bylo ještě správu barev provádí uživatel, takže vlastně ve Photoshopu jsem si nechal převést sRGB data přímo do profilu tiskárny a v tiskárně jsem zase zapnul, ty už to nedělej, ty už to jenom přijmi a vytiskni. Jo, čili vypnout color management zase v ovladači tiskárny. Čili 3 subjekty to můžou dělat. V poslední době se objevilo spousta dalších vlastně možností, jak ten tisk provést, aniž by se vlastně dělaly tyhle složitý nastavení. Výrobci tiskáren začali vyrábět takzvané tiskové pluginy, tiskové zásuvné moduly. Takže to si teď taky ukážem. Kdy vy nebudete tisknout teda pomocí tlačítka tisk z Photoshopu, ale pomocí tlačítka automaticky, který předpokládá, že jste si ale předtím, když spustíte Photoshop, nainstalovali takzvaný tiskový zásuvný modul. Třeba od tiskáren Epson se ten tiskový zásuvný modul jmenuje Epson Print Layout. Když já na něj kliknu, tak se v podstatě otevře další okno s toutéž fotkou, ale s přednastaveným ovladačem. No, tady se otevře vlastně vítací okno, vítá vás Epson Print Layout, znova se v něm otevře ta fotka. Obrovská výhoda je, že když teď tady dole je tlačítko Print v modrém poli, když na něj kliknu, tak se mi to už všechno vytiskne a já nemusím se teď ptát, kdo teda vlastně bude dělat tu správu barev teď, aplikace, ten Print Layout, nebo to bude dělat Photoshop, nebo to bude dělat ovladač tiskárny, kdo to bude dělat. U těch zásuvných modulů je to obvykle naprogramováno tak, že to vždycky dělá ovladač tiskárny, čili vy už dál nic nevolíte, všechno je přednastaveno a jenom klikáte na tlačítko Print. To se líbí samozřejmě amatérům, který najednou zjišťují, že tak to je dobrý, to já nemusím chodit na nějaký kurzy o tisku a tak dále. Já si prostě nainstaluju tiskovou pluginu, zásuvný modul a ono už je to všechno přednastavený. Jediné, co můžu ladit, je třeba tady ten layout, jo, že si tady nastavím třeba rozměr papíru, na který chci tisknout, jestli na A5 nebo na A4 nebo na A3 a tak dále. Jinak tady na to color settings doporučuji silně nešahat, protože je to právě přednastaveno, je tam přednastaveno Use ICC Profile té tiskárny a které, no té, co je tady nastavená nahoře. To se vlastně vezme z nastavení Photoshopu. Takže můžu to dodatečně ještě měnit, třeba kdybych si řekl, no v Photoshopu jsem si nastavil tady Premium Photopaper, ale vlastně já chci tisknout na nějaký jiný, jo, třeba na tady ten White Paper nebo tady na ten Canvas Matte Paper, tak si ho můžu tady ještě na poslední chvíli změnit a zase pak už stisnout tlačítko Print a zase ten výtisk bude správně. Takže to je obrovská výhoda, navíc jak tady měním typy papíru od matných po lesklý, tak se mi mění vlastně matnost a lesklost přímo v náhledu zase na tom monitoru v tom zásuvném modulu, takže to je také obrovská výhoda. Takže proto je to v poslední době poměrně oblíbená věc, oblíbená záležitost, tiskové zásuvné moduly. Má to ještě jednu výhodu, ty tiskové zásuvné moduly, pokud budu tisknout zásuvným modulem, tak potom v tom případě už není třeba zapínat funkci softwaru, pochopitelně, protože v tom zásuvném modulu je automaticky také zapnutá. To je další věc, kterou jsem chtěl zmínit. Takže na co si dát pozor při tom tisku? Musím si dát pozor na to, abych správně skalibroval monitor. Někdy už je předkalibrovaný v továrně a jeho profil je nahrán v tom monitoru, tím líp. Tak potom už provedu jenom kontrolu toho profilu toho monitoru. A když si zobrazím potom nějaký ten fotografický snímek, který chci tisknout v editoru, tak nesmím zapomenout zapnout funkci softwaru, pokud ho chci vidět
jako na tom nátisku, protože ta funkce softproof se mě hned ptá, na jaký papír vlastně budu tisknout a jak ten editor potom pozná, jak má vlastně tu fotografii simulovat s ohledem na ten papír. Protože samozřejmě z fotoaparátu vyleze fotka v nějakém standardu sRGB, Adobe RGB nebo z RAW formátu přepočítaná do standardu pro foto RGB, ale když chci vidět, jak se na té fotce projeví třeba matný papír, no tak musím zmačknout ještě funkci softproof a navolit ten matový papír, aby vlastně ten editor to vzal v úvahu a tu fotku zobrazil správně. No a potom si musím uvědomit a pořádně promyslet, kdo vlastně bude provádět správu barev při tom tisku. Jestli aplikace, anebo ovladač tiskárny, anebo nějaký zásobný tiskový modul. Jo, v zásadě nejpoužívanější jsou tyhle tři věci. Někdy se občas vyskytne dotaz, dějte se tam v té zprávě barev operačního systému Windows, tam je taky zařízení tiskárna, jo, nebo v Zoneru je zařízení tiskárna a tam se to teda taky nějak nastavuje. Ano, pochopitelně v Zoneru, tak jako ve Photoshopu, tak jako v Lightroomu můžu nastavit profil tiskového zařízení, přes který chci tisknout. Pokud to nastavím, tak automaticky se předpokládá, že musím vypnout správu barev v ovladači tiskárny vždycky. Pokud nastavím profil v operačním systému Windows ve správě barev, vám to ukážu, co mám na mysli přesně, si zmačknu správu barev. Tak když si zmačknu správu barev a tady si zvolím zařízení tiskárny, no tak tady taky můžu volit profily pro tiskárnu SCP-600, různý papíry, Barita, Natural, Bright, Watercolor a tak dále. Ale v naprosté většině případů to nebude mít žádný vliv na nic. Jak to? No, musí to podporovat aplikace. Photoshop vůbec tady přes ty profily, které tady nastavujete ve Windows operačním systému nejede. Ty se nastavují, jak jste viděli, ty profily přímo v té aplikaci, ty tiskárny. No a ovladač tiskárny, ten je většinou taky nepodporuje. Jsou nějaké ovladače tiskárny, které je podporují. Pak je tam option ICM host. To host znamená, že ty profily si bude brát odněkud, že je nenastavíte v ovladači tiskárny, ale že si je bude brát odněkud, a to odněkud znamená zpravidla právě z toho operačního systému Windows. Čili pak záleží na tom, co v tom operačním systému Windows tady nastavíte za profil. Ale zase nedoporučuji to dělat, to riskantní operace poměrně, ne všechny ovladače tiskárny to podporují, takže zásadně bych vám doporučoval na to v podstatě zapomenout. Reaguju na to jenom, že byl nějaký dotaz. A co ty profily tiskárny nastavené v operačním systému Windows, ve správě operačního systému Windows? No tak odpověď na to je, no nic. No. Na ty se prostě vykašlete, protože ty většinou nefungují s ovladačem tiskárny ani s aplikacemi, takže na to zapomeňte rovnou. Jo, čili vždycky je lepší, když bych chtěl tisknout přes ovladač tiskárny, znovu to ukážu. Tisk, zprávu barev provádí tiskárna, nastavení tisku. Tak vždycky tady nastavit ICM, nenastavovat tam třeba host ICM. Jo? Tady vidíte, že třeba tenhle ovladač host ICM ani nepodporuje. Jo? Takže doporučuji vždycky nastavovat ICM a potom v nějakém tlačítku Advanced nebo další Next, prostě co v tom ICM, jak to chci nastavit, tak nastavit, jaký barevný prostor mají ty vstupní data, buď to je Adobe RGB, sRGB nebo Pro Photo RGB a potom nastavit tu kolorimetrickou transformaci, zase v 99% relativní kolorimetrickou transformaci a profil tiskárny, v kterém je zohledněn profil papíru, na který budu tisknout. Jo, tak to je.
asi všechno k těm tiskům a na co vlastně byste si mohli dát pozor. Zmínil jsem, že celý tento poměrně komplikovaný proces lze vynechat nějak jinak. Já jsem měl minulý webinář na téma QCM, Quick Color Match. To je aplikace, na které dělali 4 firmy společně, EIZO, Adobe, Canon a Epson. A celým smyslem té aplikace je, jak to udělat, aby se nastavila zároveň zpráva barev jak na monitoru, jak to udělat, aby se nastavil automaticky monitor a vytvořil automaticky jeho profil pro editory, z kterých pak tisknu, a jak to udělat, aby jsem nemusel složitě nastavovat vlastně tisk, jestli chci, aby ho tiskla aplikace, zprávu barev zajišťovala aplikace, třeba Photoshop, nebo ovladač tiskárny, jak to obejít. A ta aplikace Quick Color Match to právě obchází přes ty tiskové zásuvné moduly, přes ty tiskové pluginy. Takže bohužel má nějaké omezení ta aplikace, funguje jenom s monitorama EIZO, který rozumí příkazům pro automatické nastavování profilů z monitoru a funguje jenom s nějakým omezeným počtem tiskáren. No, sice ten omezený počet čítá asi 15 tiskáren, takže zase tak moc omezený není a každý asi uživatel domácí by si z toho nějakou tiskárnu svoji vybral, ale je třeba s tím počítat. Když tam prostě tu svoji tiskárnu v té množině nenajdete, jinými slovy, neexistuje pro ní tisková plugina, tiskový zásuvný modul, který vlastně ta aplikace Quick Color Match využívá, tak potom zase nedojde k automatickému nastavení vlastně toho ovladače té tiskárny a musíte to provádět tak, jak jsem to vlastně ukazoval v tomto webináři. Proto se ten webinář taky nazýval Jak sladit monitor a tiskárnu obecně. Ne nějak automaticky, ne nějak automatizovaně. Takže proto na to upozorňuji. Ten webinář QCM, ten už je zveřejněn na našem EIZO YouTube kanále, takže se na něj můžete podívat. YouTube kanál EIZO a QCM. A ten webinář trvá asi hodinu a je věnovaný celý vlastně té aplikaci QCM. Výhoda je, že právě automaticky dělá vizuální nastavení monitoru, vytvoří automaticky ICC profil monitoru a automaticky nastaví zprávu barev pro tisk právě přes tiskový zásuvný modul, takže nemusíte ani vlastně tisknout nějakým speciálním způsobem, jak jsem to tady ukazoval, že byste tady vlastně dali soubor tisk automaticky přes Epson Layout. Ta aplikace QCM už automaticky tohle menu vyvolá, zobrazí se vám Epson Printer Layout nebo Canon Printer Layout a tam vlastně už zase je jen tlačítko tisk nebo print, to zmačknete a podcast se vám automaticky vytiskne správně, bez nějakého dlouhého sledování. Takže to je také možnost, to jsou aplikace, které vznikají v poslední době. Snahou je prostě vyhnout se složitým nastavováním a vyhnout se vlastně porozumění toho tématu, vlastně zprávy barev, různým barevným prostorům, profilům a tak dále. Vidíte, že tady jsme zmínili třeba jenom v tomto webináři těch profilů poměrně hodně. Profil vstupních fotografických dat, profil nebo velikost barevného prostoru, pracovního prostoru, profil monitoru, čili velikost barevného rozsahu monitoru a profil tiskárny, čili jenom v tomto webináři jsme mluvili o 4 profilech. Samozřejmě, že začátečník v tom musí mít nutně velký zmatek, ví, že má nastavit nějaký profil, ale neví kdy a jaký. Takže já doufám, že jsem v tomto webináři to trošku nastínil, jak se má postupovat. Postupuje se od té strany monitoru, se vlastně nastaví jas, bílý bod, vytvoří se profil monitoru, buď pomocí kalibrační sondy nebo bez kalibrační sondy. Když mám monitor ISO, tak můžu i bez kalibrační sondy. No a potom se fotka už může otevřít v editoru, zapnout funkce softproof. No a můžu jít na tisk a u toho tisku si musím rozmyslet, jestli zprávu barev, čili konverzi vlastně těch obrazových pixelů, těch RGB hodnot obrazových bodů té fotografie bude provádět pro tiskárnu aplikace Photoshop. V tom případě zvolím vlastně profil tiskárny a papíru ve Photoshopu, anebo jestli tu konverzi pro tisk bude provádět tiskárna, v tom případě ten profil
a profil tiskárny s tím papírem volen přímo v ovladači tiskárny. A to je celé. Takže já doufám, tím bych to asi ukončil. Dneska trošku jsme přetáhli 10 minut. Doufám, že se mi podařilo tuto problematiku vám trochu osvětlit. Pokud ne, nevadí, celý ten webinář byl nahráván, bude nahrán také na náš YouTube kanál a pokud i při jeho opakovaném sledování byste zjistili, že ničemu pořádně nerozumíte nebo jste narazili v praxi na nějaký váš specifický problém, který tento webinář nezmiňoval, tak mě můžete klidně napsat váš dotaz s popisem problému a pokusím se na něj samozřejmě odpovědět. Takže děkuji vám ještě jednou a těším se zase při nějakém našem dalším webináři.